No, vítám vás v Bradavické knihovně. No a taky vás vítám u dalšího, tentokrát už čtvrtého dílu Harryho Pottera a prince dvojí krve, ve kterém se teď pomocí tady tohoto velice příjemného chlapíka vydáme do sedmého patra. Opět, já se budu opakovat, ale řeknu to prostě znova a rád. Mně tak chybí ta možnost ty obrazy prostě získávat. Tady bylo zrovna u tohohle, bylo tak hezky vymyšlené, jak jste to měli udělat. Dobře, dobře. Chtěl jsem říct, že je to škoda, že prostě ty... že to nemůžete prostě tak jednoduše dělat, nebo ne jednoduše právě, ne, nechci říct jednoduše právě, že je škoda, že nemůžete dělat to složité, to hezké, to příjemné o tom, jak bylo prostě super hledat ty hesla k těm portrétům. Třeba tady jste prostě na to museli fakt přijít, když jste to neznali, tak jste museli přijít na to, jak ty noviny získat a tak. Tak, já jsem se rozhodl, že budu taky trošku dělat víc i tady tyhle ty blbosti, když už to budu mít po cestě, ať se s tím nezdržuju, ale... Ono je to občas strašně složité to trefit, takže já se pokusím a když mi to dlouhodobě nepůjde, tak... Počkej, já to potřebuju takhle. A otočil bych se s tím rád, a to nejde. Jde. Tak. Toto neumíš trefit, sakra tím. Nebo já předpokládám, že se to tím má udělat, ne? Nebo? Já bych to čekal, že se to tím má srazit dolů. No, kašlu na to. Teď jsem tím tady strávil notnou část tohoto let's playe. Super, tak... To se asi budu muset trošku přiučit tady tohle. Tak budeme aspoň sbírat tyhle malé štítky a když někde objevíme volně se povalující velký, tak ho taky vememe. Tak kde pak máme komnatu nejvyšší potřeby? Počkej, co to je? Co to, počkej, co to je? Jo, to se má opravit, aha. Jo, tohle je dobrý easter egg, hoši. Nebo to je součást příběhu, počkej. Já si to teď už nepamatuju, protože jestli je to součást příběhu, tak cool. Jo, tak tohle možná... Nevím, jestli to tu bude vysvětlené, ale tohle je jeden z dvojice Crab a Goyle, přestrojený tady za slečnu. Protože oni mu dávali znamení, že někdo je poblíž, tak to je cool. To taky můžu hodit na to. Au, můžu. Ještě to jednou zkusím. Jo, má se to prostě schodit dolů, no jasně. Tak potom jsem já jenom nešikovný. A už jsem tady, no. Počkej, cože? Co to, počkej. Hey, Ron, have you seen Malfoy? When? Just now. He's always hanging around on this corridor. And I just found this. It looks like instructions for a potion. It's probably homework. And since when has Malfoy put effort into homework? You don't even know it's his. I'm going to ask Hermione what this potion is. I bet that will give us a clue to what Malfoy is up to. You're in luck. She's swatting in potions now. Careful, she's still in the right mood. So you won't come with me then? I think I'd rather face that troll we saw in our first year. See you later. Tak tohle bylo též divné. Not gonna lie. Tohle bylo divné. Ona je v Potions Classroom, co tam teďka jako dělá? Vidět má jak v prdeli. Nikoslave, zavedně. Počkej. Run up to a banner. Počkej, toto jsem... Toto...
Nevím, co tady je za záhadu, že, že bych na to měl vylézt a... Nebo tím hodit do toho, do této plachty. Asi spíš, že? A z ní vypadne ten štít. Tak ne, tak zkusíme to ještě jednou. To mi nevyšlo. No tak nechceš to hodit? No, kašlu na to. Niku, zavedně. Nebudu se, nemůžu se tomu asi zase věnovat tak, aby to bylo na úkor tomu průběhu hry. A tady je schovaný štítek. Velmi umně schovaný. Hezky nenápadně. Tak. Kudy nás to teďka zavede? Mohlo by nás to zavést třeba zase přes nějakou tajnou chodbu. Tentokrát ve sklepení by nám samotná ta zmiozelská dáma mohla jenom tak otevřít. Ona bude totiž velice určitě přátelská. No, teď musím počkat, až se mě otočí schody. Niku. Ty jsi hodný, že na mě čekáš. Já si tady jenom tak v klidu prostě běhám v noci po škole, nikoho to netrápí. Ne, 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 proč tady nejsou ty schody tak chytré? A jsou, dobré. Už jsem chtěl říct, že nejsou tak chytré jako v minulém díle, ale jsou. Jo, tam vlastně teďka vede profesor. Já jsem úplně zapomněl. Teď tady je větší světlo než nahoře, sakra. Teď to už tady ale můžu zapálit a vzít si štítek, že? Výborně. A tady jak? Jo, tady se to asi musí nějak dokázat otevřít, ale nevím jak. Nebo to potom třeba časem bude otevřené, to zjistíme. Neboj, Niku, já už trefím, já už tady fakt se nestratím. Tak. Kde pak máme Hermionku? Tady. Ahoj. Hello, Hermione. Do you recognize this potion? I'm surprised you don't recognize it, seeing as you're top in potions. It's obvious what this is. So, what is it? Why ask me? You should ask the Half-Blood Prince. All right, I will. Well, I can make the potion and find out anyway. Shredded boomslang skin. Unlucky boomslang. No, tak. Co to potřebuju? Tohle? Oranžová. Tak. Teď budeme do zelená. A teď to zamícháme ještě do modrá. Dostatečné. A teďka pijavíčky tam naházíme. Jedna. No, tak jenom jedna. Sakra, já jsou levý. Tohle je pro mě jako fakt nejnáročnější, trefovat se tady těmato objektama do toho. Tak, teď tam dáme tuhle tu věc do červená, výborně, teď budeme míchat na třikrát. Jednou do oranžová, tak pojď. Tak, teďka do žlutá, to by mělo být hnedka potom, že ano, logicky, ještě trochu. A teď do zelená, to by mělo být taky hned potom, že jo. Tak, teďka tady toto, ježiš, co to je? Flux beat. Very interesting. Tak, teďka nevím, co to je, nějaké řasy nebo kapradina. Teď to zahřejem. Tak, máme oranžovo. Ono je to strašně náročné to komentovat nějak zajímavě, jako fakt, že jo. Já fakt nevím, co u toho mám říkat. Teď přesně vidíte, co dělám. Nebo to, co se mi to, co se pokouším dělat spíš kolikrát, sakra. No a teď z toho uděláme šedou břečku. Aby to vypadalo co nejlákavěji. A jak dlouho to budu míchat? A už to vypadá. Ještě? Tak. Ten je krásný. Back again, are we, Harry? And a splendid polyjuice potion you're making. But I do hope you're not intending to take it. It is a restricted potion.
You're sure it's Polyjuice, sir? Of course, that grey and sludgy finish, all characteristic. But then you should know, my lad, you made it. I was just experimenting. Thanks, sir. Polyjuice potion? You use that if you want to look like someone else. I wonder what Malfoy would want with that. Voldemort isn't going to trust Malfoy with a mission. You haven't got a scrap of evidence, have you? No, not yet. But I'll get something. Dumbledore wants you to go to his office for another lesson. Harry, when you see Dumbledore, don't say anything about Malfoy. He's up to something. He's sneaking around and he's even ditched Crabbe and Goyle. Yes, I admit that is out of character. But you don't have evidence that he's doing anything. If he's not, then why is he sneaking around the seventh floor and... The seventh floor? That's it! He's using the Room of Requirement! That's why he keeps disappearing off the Marauder's map. Well, if he is using the room, he won't be able to see what he's doing in there. That's why we used it for DA meetings. Concentrate on your lesson with Dumbledore. He's waiting for you in his office. A, takže zase jdeme za panem Brumbálem. No dobrá tedy. Ahoj, Niko Slave. Ježíš, proč se potřebuju nechat vést? Já přesně vím, kde to je. Já ho furt volám, chudák, ani nemůže mít klidné spaní. Neměla by být noc, když jdu za Brumbálem? No, to je jedno. No tak, schody. Schody. Děkuji. Už máme přes 20 štítů. Jsem zvědavý, kolik se mi jich podaří nastřádat do konce hry. Tak, teď už jenom tady doprava a už jsme tam. No to jsou zvědavý, jestli se budu bavit. Aha, počkat. Aha. It's silly. A Slytherin stole my gobstone. It's a noisy hit and my mum got me for Christmas. Who was it? Him. Wait here. I'll get your gobstone back. Jo tak, tady máme jakože side quest. Side questy. Dobře. Ahoj. Hey, did you take a noisy hitter from the girl over there? What's it got to do with you? Nevypadá náhodou úplně stejně jak ten mrzí morský, ten mistr toho dueling clubu. I'm sure Professor Snape would love to know you've been jinxing Slytherins. He might even give you detention. Super fight. Jo, takže bude fight, jo, říkáš. No, tak já ti ukážu, jak se fajtí, víš? Protože já to na rozdíl od tebe umím. Tak, teď dáme toto. A už jsem vlastně vyhrál, víš? Protože toto je kompletně celá taktika, jak vyhrát kouzelnický souboj v této hře, víš? Ahoj. Moc dlouho mě to nezabralo, co říkáš? There. Now hand over that noisy hitter. I hope it gobs all over you. And next time think twice before you bully someone. No, tak jdeme vrátit. to je asi předpokládám noisy hitter. Nevím, pamatováček? By to mohl být, ale nevím, co to je. Ne, noisy hitter bude něco jiného. To je remember all, je pamatováček. Nevím, proč mě to napadlo, že by to mohlo být toto. No, každopádně teď nás čeká nejspíš nějaká kascenka u Brumbála. Professor, about Malfoy and Snape. Professor Snape. I've told you, Harry, I trust Severus. My answer has not changed. Now, to the business at hand. I have not been able to find many memories of Tom Riddle at Hogwarts. I did, however, find this one. Good gracious, look at the time. Off you go, boys. Lestrange, Avery, don't forget your essays. Look sharp there, Tom. No, Tom, I don't know anything about Horcruxes, and I wouldn't tell you if I did. Now get out of here.
I don't understand. What happened? Professor Slughorn has tampered with his memory. Harry, I asked you to get to know Professor Slughorn. Now, I want you to persuade him to divulge his true memory. Any way you can. That memory is everything. But I believe you have Quidditch practice. You'll find your way there more easily now the orders have opened more of the castle. Good day, Harry. I solemnly swear that I am up to no good. Mischief managed. No, tak už máme otevřený skoro celý hrad, evidentně. Hello, Harry. Professor McGonagall's looking for you. Do you know what she wants? No, but she's waiting for you in the Transfiguration courtyard. Sounded important. No dobře, tak se půjdeme podívat teda na nádvoří učebny přeměňování. Tam bychom se... Kudy bychom se tam mohli nejrychleji dostat? V minulém díle bych věděl, to bych šel akorát na hlavní schodiště. Hermione and I are looking for Professor McGonagall. Professor McGonagall is in the Transfiguration Court. Aha, takže ona mě tam zavede, aha, já si myslím, že potřebuju Nika. To mě vlastně nedošlo, že mě asi teďka poradí tady slečna Grangerová. Zase budeme střádat. No myslím, když dám start, tak tady vidím, kolik jsem jich nazbíral. 1275 teprve, to je dost málo. Ono se to ale asi nastřádá při tom dalším průběhu. Navíc tady v této části hradu jsem asi ještě ani nebyl. Toto je zatím asi jediná jiná věc, kterou musíte udělat, kromě toho schazování věcí, že můžete nějakou tu pavučinku zapálit, ale nic jiného dalšího jsem tu ještě zatím neviděl. Tak, už jsme teda na nádvoří učebny přeměňování. Dobrý den, paní profesorko. I wanted to talk to you after the unfortunate events at the Burrow over Christmas. Why is it always you? When something happens? Believe me, Professor. I've been asking myself that for years. I heard you've joined the dueling club, Harry. I think you should follow his example, and the Weasleys too. You can't be too prepared. Don't limit yourself to your friends in Gryffindor, mind. Ah, here's the person we were waiting for. Hi, Harry. Alanis here is captain of the Ravenclaw Dueling Club. You come along with me, Miss Granger, and we'll sign you up with Gryffindor Dueling Club. Would you like to practice casting Levy Corpus with us? I've always wanted to learn that spell. Okay. No tak nakonec z toho, že jsme šli za profesorkou McGonagallovou, se naučíme aspoň Levy Corpus. Tak, už ho umíme. Sice jsme ho myslím, že uměli loni, ale tak nevadí. Thanks for teaching us that. Be careful though, you might find some Ravenclaws casting at you in future duels. Let's try a proper duel while you're here. Ravenclaw's junior champion against Harry Potter. No tak to jsem přesně čekal, že bude. Tak pojď, kamaráde. Tak, asi dáme Levy Corpus. Akorát se musíme trefit, takže půjdeme blíž. Půjdeme ještě blíž. Hop. A Levy Corpus. Zase jsem se netrefil, jo? A teď už jsem se trefil a teď mám takový pocit, že jsem asi vyhrál, víš? No je to tak, víš? Jo, vlastně tady se hraje na kola, no tak... Tak ještě jednou teda. No, tak na potřetí zneuhnul a mám pocit, že jsem zase vyhrál. A je to. No, tak doufám, že se zadařilo a že budu mít teď možnost jít v klidu pokračovat s úkoly, které mám. Děkuji, že jsem dostal 5 hvězd za svůj výkon, myslím si, že se to zasloužím. Možná jsem dostal tak jednu ránu za celou dobu, takže asi zasloužené, že?
The password is light against darkness. Tak tenhle portrét je tu pořád, aha. Try our dueling challenge. Just go to the notice board when you're ready to give it a go. Jo, tak je to stejné, tak ještě pořád máme asi jeden. I am rather hoping Gryffindor will win the Quidditch Cup this year. Get yourself along there, Potter. Great Quidditch teams are not built on tardiness. No, dobře. Hlavně, že jsem se musel jít za tebou. Hlavně, že jsem se musel jít kvůli tobě a teďka mě pošleš někam, že jak to, že tam ještě nejsi, snad vyhrajete. No, tak aspoň tady, ježek on se jmenuje. Teď mi to vypadlo. Gifford Abbott. Tak jeho portrét možná bude i na stejném místě, ukažte. No, není. Škoda. Tak. Ne, tady, výborně, ty jsi šikovný. Tak, a teďka... Jo, a teďka nahoru. Aha, dobře, děkuji, Niku. To kdybych věděl, tak jsem mohl jít úplně jinou cestou. Vidím, že tohle podlaží je pořád ještě zamknuté. Že tam se ještě nepodívám. A jdeme tudy. Tak a už jsme u hřiště. Teda skoro. Trochu se jenom proběhneme a budeme tam. Tak. Hello Harry. Where is everyone? They're already out practicing. Great. Can you help me with some seeker practice? No, takže opět tady máme to, čím je tahle hra nacpaná, a to dalším létáním na koštěti, prolétáváním hvězdiček. Prostě říkám, dost mě překvapuje, že někteří z vás mají tento díl radši. Za mě teda tohle neustále létání není až taková sranda, jako bylo chození po různých koutech bradavic a u toho získávání nějakých těch jiných bodíků a tak, a k tomu nějaké ty sidequesty, to tady v podstatě není, no, ale chápu některé z vás, že třeba tohle si užíváte víc. Je to hlavně jednodušší, no, ta hra zjednodušila mechaniky. Není tak zdlouhavá, to je pravda, že pětka dokázala být v některé momenty poměrně dost otravná na to, jak dlouho trvalo některou věc udělat, a to především, když jste neměli ty průchody těma portrétama. Tak to vám potom zabralo hodně času některé to procházení hradem. Docela zajímavé tam té pětce bylo to, že vlastně pokud jste zase ty průchody měli, tak do některých míst v hradu jste šli třeba jednou nebo dvakrát za celou dobu. Tak to se mně povedlo. Tenhle průlet tou obručí je vždycky pro mě problém. A teď mi to docela jde. Teď si myslím, že se mi docela daří. Uhni. Zase ta obruč. Ještě, že teď už jsem nemusel letět obručí, jo. Teď jsem netrefil ten... Ten jsem netrefil vůbec. Chtěl jsem říct, kruhona je to hvězda. Tak, nahoru, nahoru, jau. Tohle by asi pěkně bolelo. Jak jsem narazil hlavou do toho, tak... To by asi Harry jen tak jednoduše neustál, mám pocit, ale teď jsem netrefil další, sakra, a teď toto ještě, ne, já to prostě snad nikdy neproletím čistě, ale zlatonku mám. Well done, everyone. Personally, I think we need a better defense. The other teams have got really good keepers. We haven't had luxury. Ron's doing better than you could, McLagan. Just offering some friendly advice, one keeper to another. Well... Take your advice out of our training room. You're not on the team, McLagan. Tak, správně jsem mu to řekla, já si tady teda ještě vezmu štít a jdu za tebou. Ne, to je Hermionka, tak nejdu za Ginny, jdu za Hermionkou. Nebo je to Ginny? Ne, není. Are you ready for potions? I've looked, but I can't find anything on Horcruxes in the library. I've been thinking. Maybe, if you make a really good potion in today's lesson, it will put Professor Slughorn in a good mood. Then he might tell you what he's hiding from Dumbledore. Yeah. Yeah, that's not a bad idea. Oh no, McLagan. He makes Grawp look like a gentleman. I'll see you in potions. Hey, Granger. Granger! So, is she seeing McLagan? Well,
They went to Slughorn's Christmas party together, but it didn't go well. Yeah? Come on, let's go after Hermione. Let's go to potions. No tak se pojďme vypravit teda na lektvary. Tady vlastně v téhle hře neděláte nic jiného, pokud chcete pokračovat v příběhu, no. Uhni, já si jdu proštít. Tak, už jich máme 25, ne 24, pardon, no já jsem myslel, že když tam jeden přibyde, že se první objeví to původní číslo, asi teda ne. And you fancy some conversation on your way to the potions classroom? Come on. No, tak to on mě zavede zase, no. You need to impress Slughorn, really. Vždyť byl za mnou, ne, sakra, tak co si stěžuješ? Tak to si vemu. Hello, Potter. Aha. Další takový. Slytherin. We've noticed that you're quite the duelist. I therefore permit you to challenge me to a duel. No thanks. We're on our way to potions. I'm not asking you, Potty. I'm telling you. Stupefy! No, tak s tebou to asi nebude taky tak, je, tak složité, si myslím. No, a je hotovo, si myslím. Jakmile trefíš levý korpus, tak můžeš přijít ke kamošovi a střílet mu pěkně kouzla do bříška. To je to. I didn't really try anyway. Come along to our dueling club in the paved courtyard for a real challenge. Why Slytherin such bad losers? Come on, let's get a potions. No, tak, můžeme teda jít, dobře. Ale hra se prostě skládá jenom ze třech věcí. Vy prostě buď duelujete, vaříte lektvar, anebo létáte jako štětí. To je prostě všechno, co tady děláte a furt dokola. V tom, já nevím, mě to v té pětce prostě přišlo zábavnější, no. Je, tady je schovaný štít. Tak tenhle je tu ale hezky schovaný. Tak já si jdu pozbírat ale tohle. Jako tohle je zase, musím říct, strašně jakoby uspokojící, jak vám ty štíty prostě hezky skáčou, prostě skoro sami, že se to tak hezky jednoduše sbírá. Počkej, co mám dělat? Run up to a banner and then spray. Jo, já se mám jako rozběhnout a skočit. Jako reálně tak, to je myšlené. Počkej, tak to já se rozběhnu, ale z druhé strany. Počkej, jak se tu dalo otáčet kamera, takto. Tady jsme vlastně ještě ani nebyli. No tam je asi ukrytý štítek, no to je mě úžasné, to jsem pochopil. Tak já to zkusím starýka, zkusím teda šílený rozběh. Fakt, že jo? Jo, a to já musím teďka jako jít. Jo, aha. Teďka poběžím. A postahuju všecky, jo, takhle to je. Aha. Odemkli jsme dokonce z nějaký další bonus. Tak tohle je tu nějaká nová mechanika. Aspoň něco. Tak já to tady jenom trochu pozbírám, Ronalde, tam už se teda nebudu zdržovat, jdu za tebou. Tak, ten říkal vlastně, že to je na nadlážděném nádvoří, ten jejich dueling club. Toto taky jde? Ne, tady na to jde jenom čarovat. Tak, jdeme teda za Ronaldem. On šel, chtěl jít někam sem. Nevím, proč pořád takhle za mnou běhá. Kudy mám teda jít, Ronalde? No tak běž, ne? Co já vím? Říkal, že mě povedeš. Moc ti to teda nejde. Tohle je učebna přeměňování, uhni, tak... Tak vede mě on nebo ne? Kudy? Sem? No sem jít nemůžu, Roné. Tak mám jít... To je sakra. Hi, Nick. Ron and I are off to potions. Ah, bože, Ronalde, tak kudy? Sem? No tak sem, proč mě sem nezavedl? Tady máme to samé, evidentně. Tak to udělám zrovna taky.
Vždyť kolem toho běhám, sakra. Počkej, se otočím. Nebo jako tady jsem to už dělal? Já jsem zmatený. No, tak jdu dobře. Harry. You've got to get rid of her, Harry. I thought you were going out with her. Yeah. I am, but please. Just tell her I flew into a wall in Quidditch or something. No dobře, tak já se jdu teda pokusit tě uchránit, jo, Ronalde. Budu hodný. What's the matter? Someone's done something to my books. And the stupid things won't stop flying around. Come down. Right. Have you tried anything other than shouting at them? Like Wingardium Leviosa? No. I wish one was here. He'd do something. Have you seen him? No. Here, if I cast Wingardium Leviosa on your bag, I can try and catch the books in it. Tak co mám teda dělat? Kurva. No. Jo, takhle, já mám sbírat prostě. A ještě jeden. Jsem dost daleko, blbě se to trefuje, ale mám to. Yeah, I have. He was in the divination tower. Why would he go there? He doesn't do divination anymore. He said he wanted to ask something important about his future. It must be about us. That's why I like my one so much. He's always thinking about us. Thanks. Are you ready for potions, one? Pack it in. No, tak konečně se můžeme vypravit teda tam, kam jsme celou dobu chtěli. No, já zkusím zase tady schodit teda na rychlovku tenhle. No, tenhle štít, ale docela se k tomu hodí ta hudba teďka. Proč to nemůže letět prostě rovně? Nebo to letí tak, jak já jsem natočený. No, výborně. Tak si jdeme zamíchati lektvárky ještě. Šup, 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 dolů, po točitém schodišťu. A jsme tady zase, pane profesore. Now, what about this poison here? Any suggestions? Miss Granger, of course. It requires a very complex antidote, but I think you should start with a drop of castor oil. Good, good. Harry, my boy, any suggestions? Yeah, you could do that. Or you could just shove a bazaar down the victim's throat. Yes, yes. A bazaar would certainly do the trick. Excellent, my boy, excellent. A good potion maker always knows how to counteract the potions they are making. Which brings us to the task at hand. Brewing an elixir to induce euphoria. Can induce tady je ingrediencí teda hodně jako. No, takže začínáme tady zelenou lahví, tady tohle už bude asi hodně složitý a milion složkový a milion opakování prostě lektvar, to čím dál v té hře jste, tak v prostě těch věcí na ten lektvar musíte udělat víc a víc. Tak, teď by to mělo stmavnout jenom trochu, výborně. A teď budeme třikrát za sebou barvit plamen, ale lektvar. Tak a ještě do žluta a pak budeme tam dávat tady toto, co nevím, co je, nějaké fazole. Nebo to je ten bezoár jako. Tak. Ne. Neutíkej mi. Tak a super, můžu míchati. Můžu hezky míchati. Ale no tak, to jsem nepřetahl. To se mně nezdálo, že bych to přetahl teda.
Tak a teďka budeme zase třikrát zahřívat. Tak, teďka ještě do růžova a pak do oranžova. A poslední je tady tenhle ten... Tenhle ten bordel jedovatý. Na, ah, pardon, pane profesore, pardon, pardon, pardon. Ale mám hotovo, jo, takže v klidu. Sir, you knew Tom Riddle, didn't you? Mr. Riddle had many teachers whilst here at Hogwarts. I know, sir. You must get fed up of questions about Voldemort and Horcruxes. I'd ask you not to talk about this subject. But, sir... Dumbledore put you up to this, didn't he? Didn't he? I just want to know about Tom Riddle. No, tak tohle nešlo příliš dobře teda. Ale nešlo to ani příliš dobře těm, co dělali tu cutscénu teda. You're giving me a bazool. I need a good marking potions. I had to soften Slughorn up so I could ask about Voldemort. Yeah, well, I'm gonna get something to eat. McGonagall wants to see you in the Astronomy Tower. So why would she send someone from Slytherin? I'm not your personal messenger. Go and ask her yourself. But the Aurors shut the Astronomy Tower. Then they've obviously reopened it, haven't they? I solemnly swear that I am up to no good. Tak, máme poslední vlastně z těch lokací otevřenou. A za profesorkou se dostaneme asi... pomocí tady profesora. A to bude asi taky poslední věc, co dneska uděláme v tomto díle. Touhle rychlostí, jak to odsýpá ten příběh, tak je i dost možné, že příští díl by mohl být i poslední. Nevím, kolik toho tam vývojáři nacpali. Aha, já čekal, že se tam půjde někam, teda někam a skrz... to hlavní schodiště, ale tak teda prý ne. Zas jdu v noci. Oni by mě fakt nechali si tady jako v noci dělat, co chci, jo. To mě netvrďte. Tak zase si něco přiučím, kudy mám teda jít. Jo, po schodech neumíme sprintovat, proto jdu tak pomalu, chápu. Tady aspoň pozbíráme něco málo z těch keřů. Tak a kudy Niku, tudy doprava. Dobře, tady jsme ještě asi taky nebyli. Nebyli, protože tady máme krásný štítek schovaný. Šup, už je můj. Už jich máme 32. To je hezké skóre. Tak, a teď tady do těch dveří, jo. Dobře, Niku. No asi je, ale já ho nevidím. Jo, už ho vidím. Mám tady lavičku, těma většíma objektama se to asi dělá líp, bych ale typl. Akorát si musím stoupnout přímo naproti toho. A už je můj. Jo, tak tady je astronomická věž. Tak jdeme nahoru, no. To zas bude ještě chvilku trvat, než to vyběhnu. Doufám, že jsem tu... Počkej, co? Já jsem měl jít tudy? Proč mě to teda vede sem? Fakt. Proč mě to vede teda tudy? Když tohle byla astronomická, nebo ne, to byla jasnovědecká věž, já jsem taky idiot, ježiši. Mí stopy zase není moje silná stránka, teda wow, jak se to úplně zkráštilo, ta místnost. What do you want, Potter? A moron free view? Oh, too late. You're the moron who's turned up to see someone who's not even here. Malfoy sent that message. Yeah, get him! Tak tohle byla teda takzvaně pasca.
by som sa to odvážil nazvať. No, a ja myslím, že zdohral. Než ty se totiž zvedneš, víš, kamaráde, tak já myslím, že už bude skoro hotovo a už se nebudu muset moc snažit. Joha, on umí tohle taky. No, ale já to umím lepší, takže jsem vyhrál, víš? A ještě kamarád. No tak dobře, no. Tak když to chceš zkusit, tak pojď. Ale! Tak to je z ní... O, Jason má strašnou životu, tenhle ten darebák. Počkej. Tyjo, já to nevykázkím prostě ten spell, já to stokrát mačkám ty tlačítka a nikdy nic. Tak a teďka už to zabralo. Tohle ubírá víc, tak to budu dělat takhle. A je to. Where is Malfoy? Somewhere you won't find him. You're not supposed to tell him that, stupid. Doesn't matter. He won't get out of there, will he? No. A my si máme najít cestu odsud, ale to si najdeme, dámy až pánové, až v příštím díle Harryho Pottera a Prince dvojí krve. Já doufám, že jste si tenhle díl užili a pokud ano, tak tady samozřejmě dejte like, nezapomeňte na odběr a pokud chcete sledovat jiná videa na tomto kanále, tak netrpělivě vyčkávejte, protože se určitě u nějakého dalšího videa, buď z Let's Play, Potterovy hodinky nebo Magické sedmičky, společně uvidíme.